Ahoj, ahoj lidi, já jdu si teďka zahrát, já vám ukážu můj tým, mám tam 102 a tady mám Foudena, ještě 100 a potřebuji ho dát na 101, takže musím získat jednoho Maršána. A to v dnešním videu bude naším jediným cílem. Dneska přemýšlím, co bude. Jak to uděláme? Nevím, jestli to jde play again. To nevím. Ale budeme hrát asi tohle. Nevím. Přemýšlím, jak to budu hrát. Tati, kde je to middle filiers? Co? Ještě jednou? No, middle filiers. Jako ve fotbale. Asi záložníci. No tak midfield. Jo, takže jo, dobrý. Tak si jdem zahrát tohle a musíme dát gól s jedním záložníkem. Tak jdem hned na to. Snad to nebude nějak těžký. Musíme tam poslat hlavně záložníky. S Bestem to nebude asi moc. Musíme Rosickýho. Tak a gol. A je to gol! Rosický dal gol. Takže super. Tasku máme, teď už to jenom neprohrát. Bum, přihrám Gabimu, Sonovi. A jsem to už nějak dál, jsem to na to úplně pohodička, že jo. Tak, prej ne, musíme tam dát pěkný roh. Takže teďka dáme to na Sonova a Son střídá, bože to nebylo, a to nevadí. Protože Ady Berbere to vzal hned a získal to díky němu Foden. Foden je dobrý kličkař, ale teď se mu to moc nepovedlo. No nic, tak budu muset víc ubranit teďka, ale vybojovali jsme si míč a Son jde na to. Můj zachránce vždycky a sílí a není to gól a ani Rosicková hlavička a ostatní se nepovedlo. To je blbý. Nevadí, Foden dá tady tohle, Hal to dá zpátky a bohužel nic. Tady brankář vykopává a naštěstí to získal Son a ten blbě přehrál. To nevadí a tam jde na to. Bohužel. Hal, Cannavaro, to se bral Fernandesovi, Gavidu, Benbelmeu a teď jde na to Foden, teda Son, sorry. Son, má střílí a je to gól. Ne, není to gól. A z několika střel ani jedna střela nebyl gól. No nic, tam jde na to a Gavi přihrává Rosickýmu a Son jde zase na to. Přeběhne, udělá kličku a neudělá žádnou kličku, protože mu to sebral. Fofana. Chelsea jde velmi dopředu. Dal to Jacksonovi velmi dobrý míč. A Jackson se dává dopředu, ale Cannavaro mu to naštěstí sebral. A Son se dostává k míči. Pro Chelsea obránce to vypadá velmi blbě, ale Son ještě bohužel Son nepřihraje.
a Fofana hraje dopředu. Fernandes dal dopředu Jacksonovi a ten tam má volného Caicedo. Ale nebyl to gól, protože Hal to nakonec na poslední chvíli zastavil. Takže náš Stam, nebo Stam náš odpaluje, přihraje tady Rosický, ale bohužel Son nedal vůbec dobrou přihrávku a tady obránci to budou muset zachránit. Tak Son běží, dostává do šalmy, Son běží, je sám u brány a dává gól! Son dává první gól z tohohle zápasu. Ve Slavii dal jeden gól proti Chelsea. Je to už posledních pár, každou chvilku skončí zápas a Slavia vyhraje 50 plusových bodů. Foden běží, třeba stihne poslední gól, ale nestihlo to. Ale to nevadí, protože my už výhru máme. Dáme ještě jednu proti Chelsea. No nic lidi, půjdeme do bonusu. V prvním to nezískáme, ve dvojce též ne, ve trojce též ne, ve čtyřce též ne. Musíme dostat 5. Takže nám držte palce. A my jdeme na to. Halo. Takže tohle bohužel asi nebude gól, ale ne, dolů se to nějak vmáčklo. Zkusíme hodně nahoru, ale to nevadí. Ale není to bohužel gól, protože já to pokazil. Tak, dáme to tam, ale bohužel to taky nebude gól. Musíme to dát víc takticky. Tohle by mohlo být gól, ale není. Bohužel na výhru můžeme zapomenout. Možná kdyby to teďka trafil a trafil to a jdem na další. A tím bude zkusit kličkování. Už jsem ho to dělal několikrát s ním, takže by to mělo jít. Má na to ještě minutu. Tak cca 2, ale to nevadí. Ještě tady sebral něco v klidu, ale ne. Vyšel bohužel z dráhy, Timber musí to dělat od znova a už má jenom minutu 40. Bohužel Timber se bude ještě muset víc pospíšit. Nakonec to dál a jde na to, možná to dá, možná to dá, a jde to, má předu a Timber to skvěle zvládl. Jdeme na zápas.